Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz. Rádi byste znali názory, reference či dokonce recenze lidí, kteří již vlastní e-book Magická slova mistru života? Pak si přečtěte názory našich čtenářů, které jsme doposud zhromáždili. Vážená Eva Farencová z Frýdku Místku nám napsala. Dobrý den, vaše kniha mě naprosto nadchla. Po jejím přečtení není den, kdybych si na ní nevzpomněla. Aplikovat ji do života se pokouším každý den, ale samozřejmě je to stále hodně těžké. Mějte se hezky a přeji mnoho dalších úspěchů ve vaší práci. Eva Ferencová. Další tenářka nám napsala. E-book Magická slova mistru života čtu pomalu a důkladně. Stále nejsem na konci, ale je to skvěle zpracované. Například kapitola o dennodenní práci mě velmi potěšila a odpověděla na spoustu otázek. Děkuji vám. Regina Váchová. Z Kostomlad nad Labem. Jestliže vás zajímají další reference, recenze či názory lidí, kteří knihu e-book Magická slova mistru života zakoupili před vámi, neváhejte kliknout níže na odkaz pod tímto videem a přečíst si další reference. Přeji vám hezký den, uvidíme se na druhé straně.